Ahoj lidi, já vás zdravím, já jsem Jordy a vítám vás u mého prvního videa a taky u mého prvního let's play z GTA San Andreas. To je můj kámoš Miky. Čau. Máme spolu kanál, ale single GTAčka budu natáčet sám. Já budu natáčet teda hlavně multiplayer. A co jsi to ještě říkal, že budeš natáčet? Budu natáčet Counter-Strike, Minecraft, pište mi různé servery na Minecraftu i na Counter-Strikeu, do komentářů. Taky nevím jak u Mikyho, ale mě můžete napsat pod tenhle let's play do komentu, jaké byste chtěli, abych natáčel hry. To samozřejmě mě taky. Teďka se hlavně budeme zaměřovat na takové hry, jako jsou Counter-Strike a Minecraft a GTAčko. Později bychom mohli natáčet taky GTA 5, jestli byste chtěli. Tak se do toho pustíme. Counter-Strike budeme hrát spolu, ještě Jo. bych to dal. Jo a ukázky budem, nevím jak Miky, ale já je budu přetáčet, Samozřejmě protože mě to taky, fakt nebaví. Protože je to nuda. Samozřejmě myslím si, že všichni, kteří se na tohle video díváte, tak víte, že jakože víte ten příběh GTAčka, v kterém prostě bude Jordy dělat hlavně mise, takže Jo. Já jsem spíš takový, no, nevím. Jordy je na tom tak, že vždycky dělá hlavně jakože úkoly a tak a já Jo. se budu zaměřovat na takové jakože krávovinky v GTAčku, v Minecraftu taky. Nevím. Jinak jestli byste chtěli vědět, no, jaký jsou naši oblíbení let's playeři, tak můj je Gogo samozřejmě. Takže můj vzor je taky prostě Best Gogo, ale mám třeba, nevím kdo zná, Tomas hraje Craft. Au! Jsem se nedívala. Jsem dal. Kdyby se vám tohle video nelíbilo, tak napište prosím vás do komentářů, v čem dělám chybu, ať se můžu zlepšit, aby se vám to, no prostě, aby to bylo lepší, no. Tak. A taky můžete napsat, jestli chcete nějaké oddechové díly. A pište do komentářů nejlíp asi tohohle dílu, jestli chcete, aby jsme udělali třeba nějaký vlog. Ale to jenom v případě, že budou lajky a odběry. Tak bychom když tak udělali 1-2 vlogy, to se ještě uvidí. Tyjo, tahle mě vůbec nebaví. Jo, přesně, tady musíme jako... Kde to já mám? Ne. Nevím, jestli byste chtěli, tak by se možná dal. Sakra. Jsem tady. Možná dal natáčet i na Xboxu. Ale to se ještě uvidí. Prostě nám pište do komentů, jaké byste chtěli, aby jsme natáčeli hry a my to nějak se pokusíme nějak si... Sakra, co se tady? Sakra, jak je mnu? Jo, dobré, už jsem v suchu. Pokud byste chtěli, tak napište do komentářů i to, jestli bychom třeba měli udělat nějaký multiplayer spolu, to bychom taky mohli zařídit. Jo, to se všechno dá. Ale třeba, kdybys... No, zaříma. Jsem zapomněl, co jsem chtěl. Co jsem to chtěl? No to je jedno, já si vzpomenu určitě. A Alzheimera nemám, jo, tak starý zas, sakra, au, zas tak starý nejsem.
Ne, úplně mi to nějak vypadlo. V tomhle let's play stihneme max asi tak jenom tuhle misi, protože je to takový úvodní let's play, bych to tak nazval. Takže se s váma chceme hlavně tak nějak seznámit, Jo. vy s náma, jak to bude pokračovat. Přesně tak. Jestli budeme mít vůbec nějaké zhlednutí. Jinak v GTA, jo, už vím, co jsem chtěl. GTAčko, jestli byste chtěli, tak klidně pište do komentu, jestli byste chtěli třeba nějaké oddechové mise, kde bychom s Mikem, nevím, Točili spolu zřejmě, nebo bychom hráli multiplayer, teda jak už jsem se zmiňoval. a mohli bychom natáčet třeba ten, myslím, že se tady natáčet, to už jsem asi KO. Mohli bychom natáčet prostě oddechové díly. Mohli bychom tam klidně i používat cheaty, jestli byste chtěli. Což asi chtít nebudete. Prostě všechno pište do komentářů. Jo. Jestli byste chtěli, tak ten Mickey bude natáčet ten Minecraft. Akorát, že nevím, jak to Mickey má s Minecraftem, ty si Varez, že? Co? Jsi Varezak, že? Nemám, no. Aha. To by se vám asi moc nelíbilo, že? Tak nevím, no uvidíme. Možná si ho ještě koupí. Tak, dneska už to asi... Got them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangster. Rider, nigga. Sakra, Omlouváme se za Skype, to je... takový debili, kteří připojujou, anebo si nevypínají Skype, že ano? Tak, To už se do příště. jestli se vám dnešní let's play líbil, určitě dejte like, odběr. Po případě ty komenty, jak už jsem říkal, na čem se vám zlepšit. A to je dneska asi všechno. Tak, čau.